Tomáš Kučera, ředitel marketingu a PR Motoru České Budějovice. Vy se běžně pohybujete v hokeji, ale teď jste na florbale. Jak jste si užil setkání s florbalovými oddíly? Bylo to super. Já musím říct, že mě samozřejmě strašně baví jako bavit se o sportu. Já jsem samozřejmě celoživotní fanoušek veškerých jeho sportu, dá se říct, takže ty věci se můžou prolínat samozřejmě napříč a všema možnýma disciplínama, takže i florbalisti mají s hokejistama spoustu společného, kromě hokejky teda, takže určitě jsme měli tady parádní chvíle, kdy jsme mohli probírat ty věci, které nás trápí, které rozvíjíme, o kterých se snažíme. Co bylo to nejčastější téma, které jste vlastně probíral s oddíly? Samozřejmě šlo o to, jak si udržet fanoušky, jak tu komunitu budovat kolem toho klubu. Je to samozřejmě složitá záležitost, hrajou tam roli věci, že regionální, záleží na tom, jak velký je to město a tak dále, tak dále. Ale myslím si, že ty principy jsou vždycky velmi podobný, kdy je prostě potřeba se zajímat o to, co ty lidi v té dané fanouškovské a klubové komunitě chtějí a snažit se jim co nejvíce víc vstříc. Překvapili vás něčím zástupci florbalových oddílů nebo celkově florbal, co jste se třeba dozvěděl? Překvapili mě pozitivně. Dá se říct, že byl jsem moc rád, hlavně, že se ptali, že prostě jsme rozvíjeli ty jednotlivé věci, o které se třeba pokoušeli nebo které je zajímaly. Já nemám problém jako sdílet prakticky veškerou tu zkušenost, kterou v tom klubu jsem udělal, nebo nejen v tomhle klubu, ale i v té práci, kterou jsem dělal předtím, že já jsem dělal i v hokejový Spartě a v televizi Nova Sport, takže jsme to tak jako konzultovali od zhora dolů a nedá se říct, že by mě něco vyloženě překvapilo.